Hezký den, vítejte u dnešních zpráv. Průtah obcí Vysoká Libině na severním Plzeňsku už je sice průjezdný, ovšem není zcela dokončený, i když už dávno měl být. Důvodem je skalní podloží komunikace, které zbrzdilo práce na výměně infrastruktury obce. Komunikace první třídy 1/27 z Plzně do Mostu byla ve Vysoké Libini zcela uzavřena. Průtah obcí procházel celkovou rekonstrukcí. Realizovali jsme výměnu asfaltových vrstev i podkladních vrstev na silnici první třídy. Realizovali jsme nové přípojky kanalizační v pusti, dělali se tam vodovody, kanalizace jak dešťová, tak splašková. Došlo tam teda ke zpoždění zhruba 14 dní až 3 týdny, kdy původní termín dokončení zprovození té komunikace první třídy byl datován k termínu 19.7., prodloužil se na termín 14.8. A ten důvod byl ten, že když jsme realizovali přípojky kanalizačních pustí, tak jsme zastihli těžce těžitelnou zeminu. Místo zeminy jsme tam našli skalní podloží. I přes zpoždění je Vysoká Libině už průjezdná, což ocení především řidiči kamionů, kteří se zde dostávali do pasti a museli zvládnout hodně dlouhou objížďku, především cizinci, kteří to tady neznají a spoléhali na navigaci. V tomhle daném úseku ten nový povrch bude mít samozřejmě jiné technické vlastnosti než ten původní povrch, to znamená, ta komunikace bude tiší, lépe bude odvádět vodu a prakticky menší prašnost, to znamená, tyhle tři aspekty jsou důležité, hlavně hlučnost. Očekávám zlepšení situace v silničním provozu, to znamená, ta komunikace bude daleko bezpečnější po stránce brždění a prakticky jízdních vlastností, to znamená lepší rozhledová situace a tak dále. Celkově mělo být hotovo, ovšem finální práce, které neomezí provoz, se protáhnou. Podle smlouvy o dílo měla být stavba dokončená v průběhu září letošního roku, přesně 19. září, a ten termín se posunul na 11.10. Z Vysoké Libině Miroslav Sedláček, Televize ZAK. Výsledky druhého kola senátních voleb už jsou jasné. Senátorem ve volebním obvodu Domažlice bude Jan Látka z hnutí ANO. Ve druhém kole získal 55% hlasů. Senátorem za obvod Rokycan bude starosta Břas Miroslav Kroc z hnutí STAN. Získala 56% hlasů. Volební účast byla jen 16%. V chovu drůbeže klatovského rybářství v Myslívu na Klatovsku už sčítají škody, které napáchala ptačí chřipka. Uhynuly zde zatím stovky kachen. Během pondělí 30. září bude vedení rybářství rozhodovat o případné likvidaci ptáků v zasažené hale. V té je momentálně 6 000 kachen. Celkově v klatovském rybářství chovají 27 000 kusů drůbeže, mimo kachen také například bažanty, orebice a divoké kachny. V Plzeňském a Karlovarském kraji se objevily první mrazíky. Nejnižší teploty naměřily na Šumavě. Například na Březníku byla v neděli naměřena teplota -2,6 stupňů Celsia. Chladněji bude celý tento týden, kdyby odpolední teploty neměly překročit 11 stupňů. Město Plzeň vyhlásí architektonickou soutěž na návrh budoucí podoby části kulturního domu Peklo a jeho okolí. Plzeň soutěž vyhlásí v prosinci letošního roku. Výsledky budou známy na jaře. Soutěž se má týkat hlavně střední části objektu na východ od budovy s velkým sálem, kde už odstartovaly přípravné práce na rekonstrukci. Od úterý 1. října se rozšíří zóna placeného stání v Plzni na Roudné a v oblasti Petrohrad na Slovanech. Nově budou do této zóny zahrnuty ulice Dělnická, Klajzlova, Podzáhorském a části ulic Lochotínská, Bolevecká a Pod všemi svatými, na Slovanech pak část Plzenecké. Podle vedení města Plzně je hlavním smyslem rozšíření zón, zajištění většího množství volných parkovacích stání především pro občany, kteří v daných lokalitách bydlí. Požár v zemědělské společnosti Ulíšiny na jižním Plzeňsku nedaleko Stodu způsobil škodu 100 000 korun. Hasiči při zásahu museli přemístit 25 selat ze zasažené koje.
Zakouřené prostory odvětrali přetlakovou ventilací. Příčinou požáru byla závada na elektroinstalaci. Houbaři v lese na Karlovarsku mohou kromě hub a lesní zvěře potkat i policisty. Policejní preventisté v lesích radí lidem, jak se zachovat v případě zranění nebo ztráty orientace. Houbařům proto policisté rozdávají letáčky, ale také policejní píšťalky, které mohou pomoci v případě, že se člověk ztratí a nemá mobilní signál. Hokejoví fanoušci, kteří jezdí na stadion Karlovarské KV Arény autem, si mohou oddechnout. Problém s parkováním už bude zase o něco menší. Pro fanoušky karlovarského hokeje totiž vzniklo nové parkoviště na ploše Burzy. Parkovné je možno zaplatit v hotovosti nebo kartou a činí 60 korun za automobil. Jana Mračková-Vildumecová probere s vedením hnutí ANO, zda bude karlovarskou hejtmankou. Vildumecová je totiž taktéž nově zvolenou senátorkou. Podle jejich slov by ale zvládla vykonávat obě funkce. V Otázkách Václava Moravce místopředsedkyně hnutí ANO Alena Schillerová uvedla, že souběh funkcí je u Vildumecové možný, protože je to pracovitý a výkonný člověk. Městský bazén v Mariánských Lázních je po 3týdenní odstávce opět v provozu. V bazénu jsou nově zrekonstruované dlažby, hydroizolace či zástěny v šatnách a sprchách. Ve sportovním areálu došlo také k výměně osvětlení. Prezident České republiky Petr Pavel během pondělí jednal jak s premiérem Petrem Fialou, tak s pirátským předsedou v demisi Ivanem Bartošem. V pondělí také Piráti hlasovali o odchodu z vládní koalice. Bartoš už předtím avizoval, že Piráti z vlády odejdou v úterý. Demisi podají všichni jejich ministři i náměstci ministrů. Ve věku 98 let zemřela v pátek Jaroslava Skleničková, poslední přeživší žena tragédie v Lidicích. V 16 letech Skleničkovou poslalo gestapo společně s matkou a starší sestrou do koncentračního tábora v Ravensbrücku. Jejího otce nacisté zastřelili. O svém zdrcujícím životním příběhu informovala ve svých dvou knihách. V České republice byl potvrzen první případ krysí žloutenky. Nakazil se jí muž z Moravskoslezského kraje po kontaktu s povodňovou vodou. 64-letý muž je momentálně hospitalizován v nemocnici. Senátor Marek Hilšer končí. Ve volbách ho porazil egyptolog, archeolog a vědec Miroslav Bárta, kterého nominovali vládní TOP 09 a Starostové. Získal 54% hlasů. Voličům je podle Bárty potřeba ukázat, že je svět lepší. Zprávy jsou dnes u konce. Za malou chvíli se vrátím s novinkami z kultury a sportu.